adresa. Lehce se žije v letu dál bez přestání. Z přemetu do přemetu dál bez přestání. Minulosti bez milosti smí se s Bohem dát. Žít se dá jen v přítomnosti, dokud je kde brát. Telegram ti teď posílám, jednu krátkou řádku. Telegram dojde buchlíkam, prý je v nepořádku. Tvá adresa, ne, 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 tvá adresa, je tvá adresa. Kdo zná svět z lepší stránky, může psát i do čítanky články. Ten, kdo líciru psal, viděl, častokrát se styděl za červánky. Proč kdo se mýlí? Proč komu zaslepila oči závist, podlomila zdraví nenávist? Dokola řeči plynou, buď zdrav, jak se máš, pozdraví, jak se minou, jen tak, aby řeč nestála tvojí vinou. Koukej! Pár planých věc naposled nutno říci, dál není nic, tak už meč nevěřící, dál není nic, ani hnout okem nemusíš. Někdo přečte stránky z novin, lhostejný, jak smutek rovin, zívá. Nad problémy mávne paží, když chce úspěch, tak se snaží, kývá. Proč kdo se hádá? Proč komu hned vypoví nervy službu? Proč se lidé vlastně nesnáší? Vrať se hned nazpátek, co ti brání, mám sice šrám, jenom že já tě chráním. Víš, co je víc, mám tě rád.